vaše magnificence, honorábiles, spektábiles, starobylá tradice univerzit udělovat akademický titul doktor honoris causa těm, kdož se podstatně zasloužili o rozvoj poznání a rozšíření humanitních ideálů, nyní nabývá na našem zasedání výrazného naplnění. Na návrh Vědecké rady Lékařské fakulty, potvrzený Vědeckou radou Univerzity Palackého, bude udělen čestný doktorát Univerzity Palackého panu profesoru Jiřímu Městeckému. Prosím nyní spektábilis děkana Lékařské fakulty, pana profesora Milana Koláře, aby přednesl návrh na udělení čestného doktorátu Univerzity Palackého panu profesoru Jiřímu Městeckému. Vaše magnificence, vážený pane rektore, spektábiles, honorábiles, vážené dámy, vážení pánové, milí hosté. Dovolte mi, abych před vlastním představením kandidáta na čestnou vědeckou hodnost doktor honoris causa pana profesora doktora Jiřího F. Městeckého PhD krátce rekapituloval rozhodnutí vědeckých rad Lékařské fakulty a Univerzity Palackého v Olomouci. Návrh na udělení čestného doktorátu projednala a schválila Vědecká rada Lékařské fakulty Univerzity Palackého dne 7. února 2013. Vědecká rada Univerzity Palackého schválila tento návrh dne 25. února 2013. Nyní bych rád představil kandidáta, pana profesora Městeckého. Pan profesor Jiří Městecký, význačný světový vědec, imunolog, působí jako profesor mikrobiologie a profesor všeobecného lékařství v klinické imunologii a reumatologii na University of Alabama at Birmingham ve Spojených státech a je rovněž profesorem imunologie a mikrobiologie na první lékařské fakultě Univerzity Karlovy v Praze. Profesor Městecký se narodil v roce 1941 v Praze. Svou imunologickou kariéru zahájil již během studií všeobecného lékařství a po ukončení studia nastoupil na oddělení imunologie Mikrobiologického ústavu Akademie věd v Praze. V roce 1967 získal cestovní stipendium od WHO na dvouletý vědecko-studijní pobyt u profesora Krause na University of Alabama at Birmingham ve Spojených státech, kde doposud působí jako profesor na ústavu mikrobiologie. Mezi největší vědecké přínosy pana profesora Městeckého patří klíčový podíl na odhalení molekulární struktury, mechanismu sekrece a obranné funkce hlavního slizničního imunoglobulinu IgA, dále identifikace a průkaz významných parametrů jednotného slizničního systému, popis mechanismu orálně navozené slizniční tolerance a přispění k identifikaci autoimunitních mechanismů etiopatogeneze, reumatoidní artritidy, onemocnění parodontu a zejména IgA nefropatie. Pan profesor Městecký je spoluautorem 544 časopisických sdělení, 13 knih a 585 konferenčních sdělení. Jeho Hirschův index je 66 a počet citací databázy SCI přesáhl 17 000. Pan profesor Městecký spolupracuje s českými výzkumníky po celou dobu své vědecké kariéry, nicméně hlavní rozmach nastal až po sametové revoluci v roce 1989. Zpočátku se soustředil zejména na pracovníky Mikrobiologického ústavu Akademie věd v Praze, kde svou kariéru započal, ale brzy navázal kontakty s dalšími českými odborníky, včetně kolegů působících na Lékařské fakultě Univerzity Palackého v Olomouci. Důkazem této skutečnosti je aktivní účast pana profesora Městeckého na mezinárodní konferenci o IgA nefropatii v Olomouci v roce 1997, kde přednese přednášku s názvem Aberantní struktura sérového IgA1 u IgA nefropatie. V roce 2003 se spolupráce profesora Městeckého s Lékařskou fakultou Univerzity Palackého v Olomouci rozšířila o pracovníky Ústavu imunologie, a to nejdříve přijetím pana docenta Rašky na dvouletý studijní výzkumný pobyt do jeho laboratoře ve Spojených státech a po jeho návratu spoluřešitelstvím několika společných výzkumných projektů v oblasti IgA nefropatie a imunologie HIV-1 infekce. Z jejich řešení vzešlo mnoho společných sdělení na mezinárodních konferencích a publikací ve významných vědeckých světových časopisech, jako jsou například Journal of Biological Chemistry, A New Reviews in Pathology a Mechanism of Disease.
Na základě spolupráce s profesorem Městeckým získala Lékařská fakulta Univerzity Palackého v Olomouci mnoho kontaktů na významné zahraniční laboratoře věnující se problematice IgA nefropatie, například v Japonsku a Francii, a rovněž kontakt na laboratoře věnující se imunologii HIV-1 infekce, slizniční i systémové vakcinaci a slizniční imunitě ve Spojených státech, Francii, Dánsku, Španělsku, Německu a dalších zemích. Díky této spolupráci byla Lékařská fakulta Univerzity Palackého zapojena do řešení 6. rámcového programu EU v projektu MU Nanovac. V současnosti se spolupráce odehrává nejen formou společných vědeckých projektů, ale rovněž formou stáží výzkumných pracovníků a studentů doktorského studijního programu v laboratořích pana profesora Městeckého ve Spojených státech. Vaše magnificence, vážený pane rektore, spectabiles, honorabiles, vážené dámy, vážení pánové. Udělení čestného doktorátu Univerzity Palackého v Olomouci panu profesoru Městeckému lze chápat jako ocenění jeho dosavadních zásluh a pozbuzení do další tvůrčí vědecké spolupráce s pracovníky Lékařské fakulty Univerzity Palackého v Olomouci. Toto jsou důvody, vaše magnificence, proto, abych vás jménem Vědecké rady a Akademické obce Lékařské fakulty Univerzity Palackého a Vědecké rady Univerzity Palackého požádal o laskavý souhlas udělení čestného doktorátu Univerzity Palackého v Olomouci panu profesoru Jiřímu Městeckému. Děkuji za laskavou pozornost. Spectabilis, vážený pane děkane, s radostí a zájmem jsem vyslechl vaši zprávu a návrh Vědecké rady Lékařské fakulty, stvrzené Vědeckou radou Univerzity Palackého v Olomouci, aby pan profesor Jiří Městecký byl na dnešním slavnostním shromáždění představitelů akademické obce prohlášen čestným doktorem Univerzity Palackého. Profesor Jiří Městecký, odborník na slizniční imunitu, převezme čestný doktorát Univerzity Palackého za mimořádný přínos k poznání mechanismů, regulace a fungování slizničního imunitního systému a za zásluhy o rozvoj spolupráce světových imunologických pracovišť s olomouckými imunology a alergology. Děkan Lékařské fakulty naší univerzity, pan profesor Kolář, na stránkách žurnálu UP řekl, profesor Městecký je nepochybně nejlepším odborníkem na světě v oboru slizniční imunity. Přestože v současné době žije a pracuje v Birminghamu v USA, neztratil se svou rodnou zemí kontakt a neváhal nikdy svého výjimečného světového postavení použít pro pomoc rozvoje české vědy, včetně vědecko-výzkumné činnosti, na Lékařské fakultě Univerzity Palackého. Jsem obzvláště potěšen, že Univerzita Palackého uděluje profesoru Městeckému titul doktor honoris causa v této době, kdy si připomínáme 440. výročí založení vysokého univerzitního učení ve městě Olomouci. Olomouckou univerzitu, druhou nejstarší univerzitu v zemích Koruny české, již od samotných počátků provází učení v oblasti lékařství a medicíny. Řada absolventů Lékařské fakulty Olomoucké univerzity působila a působí na univerzitách a zdravotnických pracovištích celého světa. Olomouc a Univerzita Palackého se stala městem, kde se setkávají odborníci z České republiky, Evropy a ostatních zemí na odborných konferencích a seminářích věnovaných medicíně. Příkladem mohou být 27. Olomoucké hematologické dny, které probíhají v těchto dnech a na kterých samozřejmě se svým odborným příspěvkem vystoupil i profesor Městecký. Na závěr mi dovolte popřát vám, pane profesore Městecký, hodně energie a zdraví do dalšího života. V práci, která jistě bude váš další život provázet, hodně úspěchů. Protože jsou splněny všechny podmínky k udělení čestného doktorátu profesoru Jiřímu Městeckému, s radostí, honorabilis, vážená paní promotorko, dávám souhlas k promoci a prosím vás, abyste podle zvyků a zásad naší Alma Mater provedla slavnostní promoční akt. Vaše magnificence, honorabiles, spectabiles, vážení členové vědeckých rad, akademické obce, vážení hosté.
Když bylo rozhodnutí Vědecké rady Lékařské fakulty a následně rozhodnutí Vědecké rady Univerzity Palackého v Olomouci, aby byl profesor Jiří Městecký přijat do řad doktorů honoris causa Univerzity Palackého, schváleno jeho magnificencí, žádáme vás, Jiří Městecký, abyste na tomto slavnostním zasedání přijal nejvyšší poctu, kterou vám může Univerzita Palackého udělit. Dříve však je třeba složit slavnostní slib. Prosím, povstaňte. Sponde bis igitur. Primum te huius nostre universitatis in qua sumum in scientis gradum ascenderis piam perpetuo memoriam abiturum eque autoritate auxilio consilis tuis numquam de futurum. Dein artium literarum que studia sicut ad hoc facere semper consue visti provehere non desiturum ut veritas propagetur et lux eius qua salus generis humani continetur clarius efflugat. Hec tu ex animi tui sententia spondebis ac policeberis. Itaque iam nihil impedit quo minus honores, quibus te, rector magnificus et facultas medicinae ornare cupiunt tibi impertiamus. Ergo, ego promotris rite constituta, te, Georgium Městecký, quid sicut homo doctissimus microbiologie, atque medicinae interne professor, immunologie klinice et reumatologie Universitatis Birminghamiensis in Alabama, Civitatibus Federalis Americe, et sicut microbiologie atque immunologie professor Facultatis Medicine Prime Universitatis Caroline Pragensis, inventor quod immunitatis in mucosa systematis principa, et quod morborum multorum, qui cum glycosylatione abnormi immunoglobulinorum coniunti sunt naturam, socius laborum multorum investigatoriorum in re immunologica, cum collegis bohemicis diutine laborans, ab anno millesimo nontegenesimo nonagesimo sexto, multis cum doctis facultatis medicine universitatis palackiane, a z facultatis valetudinarii Olomouci cooperans, atque ad eorum profectum scientificum notabiliter subveniens, optime meritus es, et communicatione bonorum inter gentes, ab studia artis tue excolende profecisti, et tibi patrieque tua laudem, dignitatem, honorem, comparasti et amplificasti, ex autoritate in me colata, medicine universe doctorem honoris causa, creo creatum que renuncio, atque omnia quahunc honorem sequuntur jura et privilegia in te confero, in cuis rei fidem hoc diploma maiore universitatis palackiane olomucensis sigillo insignitum tibi in manu strado. Decoreris etiam numo honorario aureo, quo vinculum tum cum Universitate Palackiane Olomoucensi per omnes annos duraturum aperte ac symbolice significetur. Thank you.
Prosím, posaďte se. Vážený pane profesore Jiří Městecký, dovolte mi, abych vás nyní požádala o přednesení vaší doktorské řeči. Vaše magnificence, spektabiles, honorabiles, drazí přátelé, jsem nesmírně vděčný za tu velikou čest, kterou mě odměnou čestného doktorátu od Palackého univerzity. A s Palackou univerzitou jsme začali spolupracovat zhruba před 15-16 lety. Díky lokálním nefrologům, se kterými nás spojil můj kolega ze studií, pan profesor Karel Matoušovic z druhé lékařské fakulty. A tato spolupráce vyústila v několik význačných publikacích s panem doktorem Konečným, který zde je přítomen, a pokračovala později s panem docentem Raškou a mnoha jeho spolupracovníky, kteří navštívili naši univerzitu. Byla to opravdu plodná a vzájemně se doplňující spolupráce, jasně ukazující, že dobrá věda, dobrá vůle a přátelství nezná hranic mezi zeměmi ani kontinenty. Pevně doufám, že tato spolupráce bude pokračovat. Včera jsem se dověděl, že jsem třetím recipientem tohoto čestného doktorátu na vaší univerzitě. A mnoho vzpomínek mě proběhlo hlavou, protože předcházející dva odměnění doktoři byli do jisté míry spolupracovníky. Pan profesor Kyle, spolu jsme publikovali před mnoha lety publikaci o mělomech a o granulaci eozinofilu a tak dále. A s panem profesorem Josefem Prchalem máme snad 15, možná 20 publikací týkající se lymfoproliferativních nemocí. Čili jsem třetí v řadě imunologů, kteří se byli odměněni touto univerzitou. A musím být poněkud osobní. Samozřejmě většina z vás jsou Češi, ale musím říct aspoň jednu větu v angličtině. Mrs. Linda Tomaňa from Birmingham, Alabama, who is married to my dear friend, Dr. Milan Tomaňa, came all the way from Birmingham to Prague to attend this ceremony. Linda, I appreciate it very much. It was very sweet of you and very nice. And I musím ještě také připomenout svého kolegu, se kterým 45 let spolupracujeme na glykosilačních problémech, pana profesora Tomaňu, který je zde také přítomen, se kterým máme snad kolem 70 společných publikací a jehož vědecký příspěvek a osobní přátelství znamená velmi mnoho a jsem vděčný za to, že se zúčastnil této ceremonie. Ještě jednou vám všem děkuji za tuto velikou čest a doufám v budoucí spolupráci. Děkuji vám.